V tomto videu si ukážeme kompletní správu turnaje od přijímání přihlášek přes vytvoření startovní listiny až po finální export do Swiss Manageru. Ukážeme si to v testovací oblasti pro organizátory, kterou můžeme otevřít tlačítkem Vyzkoušet správu turnaje na hlavní stránce systému. To tlačítko je dostupné pro všechny uživatele, nevyžaduje žádnou registraci ani žádnou jinou předchozí přípravu. Ta testovací oblast vypadá stejně jako ostrá verze systému, ale zásadní rozdíl je v tom, že turnaje, které zde vytvoříme, se nikde nezveřejňují, takže můžeme bez obav experimentovat. Systém nám sám vytvoří jeden zkušební turnaj, na kterém si můžeme vyzkoušet správu přihlášek, případně pokud chceme, můžeme si rovněž přidat jeden nebo více dalších turnajů. Tak to vypadá stránka turnaje. Otevře se nám na záložce propozice, která zobrazuje základní informace o turnaji. Údaje můžeme upravit. Zmíním se jen krátce o některých volbách. Například zde můžeme přepínat, zda se jedná o turnaj jednotlivců nebo družstev. Zajímavá volba je viditelnost. Pokud chceme, můžeme vytvořit turnaj jako koncept a v tom případě není hned zveřejněný a můžeme si tak zkontrolovat, jestli se turnaj zobrazuje správně a teprve potom ho zveřejnit. V testovací oblasti je to jedno, tady se žádné turnaje nezveřejňují bez ohledu na tuto volbu. Registraci můžeme nastavit konečné datum a můžeme rovněž registraci ručně uzavřít, pokud už nechceme přijímat další přihlášky. Další volby jsou asi jasné, nepotřebují žádné vysvětlení. Na konci stránky můžeme nahrát soubor s propozicemi, případně vložit odkaz na propozice. Dále si ukážeme záložku přihlášky. Zde se nám zobrazují přihlášení hráči. V tuto chvíli žádné přihlášené hráče nemáme a protože se jedná o testovací turnaj, nedá se předpokládat, že se nám někdo přihlásí, ale můžeme použít tlačítko Vygenerovat testovací přihlášky, které je k dispozici jenom v této testovací oblasti, a to nám vytvoří 10 ukázkových přihlášek. Každou přihlášku můžeme buď přijmout, případně zamítnout. Můžeme rovněž přijmout všechny přihlášky současně. Pokud někde uděláme chybu, dá se opravit. Například pokud jsme tohoto hráče přijali do turnaje omylem, můžeme přihlášku buď zamítnout nebo přesunout zpátky do nevyřízených. Můžeme rovněž přidat přihlášku ručně pomocí tlačítka Nová přihláška, a to dvěma způsoby. Pokud má daný hráč registraci u FIDE nebo u Českého šachového svazu, můžeme ho jednoduše vyhledat v databázi a přidat tímto způsobem. Tady ho máme. Případně pokud hráč není registrovaný, můžeme ho přidat tak, že vyplníme všechny jeho osobní údaje. Například takto. V záložce hráči se nám zobrazují všichni hráči, kterým jsme přijali přihlášku, a zároveň i hráči, kteří se přihlásili, ale ještě jsme přihlášku nevyřídili. To si můžeme ukázat třeba tak, že jednu přihlášku přesuneme zpátky do nevyřízených a ve spodní části se nám zobrazují zatím nepotvrzení hráči. Přihlášky můžeme jednoduše exportovat do Swiss Manageru, například pokud chceme průběžně aktualizovat seznam hráčů na Chess Results. Můžeme si vybrat, zda chceme exportovat jenom přijaté přihlášky nebo i nevyřízené, případně zamítnuté. Uloží se nám jeden XML soubor, který lze snadno nahrát do Swiss Manageru. To ukážu ještě později u startovní listiny. Pokud turnaj neorganizuju sám, můžu v záložce Spoluorganizátoři přidat uživatele, kteří mi s organizací turnaje pomáhají.
Daný člověk si musí nejprve vytvořit v systému účet a pak ho můžu jednoduše vyhledat a přidat. A daný člověk tím získá kompletní přístup ke správě turnaje, může měnit informace o turnaji, může přijímat přihlášky, vytvářet startovní listinu a i exportovat data do Swiss Manageru. Poslední záložka prezence slouží k vytvoření startovní listiny těsně před turnajem. Ve spodní části stránky se nám zobrazí hráči, kteří se na turnaj přihlásili, ale zatím na ně čekáme, ještě na turnaj nepřišli. Ve chvíli, kdy hráč přijde, můžeme ho zapsat na startovní listinu jednoduše kliknutím na tlačítko a v horní části stránky se nám postupně tvoří startovní listina. Pokud máme přihlášek hodně a nechce se nám hráče hledat v dlouhém seznamu, můžeme ho rovněž přidat pomocí tady toho tlačítka přidat hráče, kdy stačí začít psát příjmení a systém nám v horní části nabídne výsledky vyhledávání v přihláškách a ve spodní části rovněž výsledky vyhledávání v databázích, které můžeme taky použít, k tomu se dostanu v zápětí. Teď přidáme mě a vidíme, že jsem se přesunul ze spodní části do horní. Pokud nám na turnaj přijde nepřihlášený hráč, můžeme ho na startovní listinu přidat podobným způsobem. Stačí ho vyhledat v databázi, pokud je registrovaný. Pak je to jednoduché, pak ho přidáme takto. Pokud nám přijde neregistrovaný hráč, přidáme ho podobně, akorát musíme vyplnit jeho osobní údaje. Například takto. Můžete si všimnout, že naposledy přidaný hráč se vždy vloží na první řádek tabulky. Je to z toho důvodu, abych naposledy přidaného hráče snadno našel a mohl si zkontrolovat, že jsem všechny údaje zadal správně. Případně, pokud vidím nějakou chybu, můžu ji snadno opravit. Například pokud jsem špatně zadal rok narození. Pokud mám všechno zkontrolováno a chci hráče správně seřadit podle ELA, stačí kliknout na tlačítko obnovit a hráči se mi správně seřadí. Pokud přidávám hráče z databáze a jeho údaje jsou buď nesprávné nebo neaktuální, můžu je změnit tímto způsobem. V tomto případě mě systém upozorní, že měním záznam, který pochází z databáze a nejspíš má tedy správné údaje, ale pokud chci, můžu ho i tak upravit, například pokud mám v databázi nesprávné příjmení, nebo jsem si zrovna uhrál třetí velmistrovskou normu a ve FIDE databázi se to ještě nesaktualizovalo, můžu tímto způsobem daný údaj změnit. Ten změněný údaj se mi zvýrazní a systém mě upozorní, že hodnota je jiná, než která je uložená v databázi a v popisku mě rovněž zobrazí hodnotu z databáze. Ve chvíli, kdy mám startovní listinu kompletní, řekněme, že zbývající hráči nedorazili, můžu ji exportovat do Swiss Manageru. Uloží se mi XML soubor, který můžu do Swiss Manageru jednoduše nahrát. Otevřu si Swiss Manager a dám soubor XML import hráčů a vyberu si daný soubor. A vidíme, že seznam hráčů přesně odpovídá startovní listině a všechny údaje jsou kompletní. Pokud chci v systému spravovat turnaje na ostro, potřebuju k tomu organizátorský účet, který si můžu snadno vytvořit. Je potřeba se nejprve odhlásit z testovacího účtu a následně na hlavní stránce je tlačítko Vytvořit účet, kde vyplním svoje osobní údaje a zaškrtnu Požádat o organizátorský účet a stačí krátké zdůvodnění a všem rozumným žádostem bude vyhověno v nejkratším možném čase, typicky do 1 dne. Pokud už mám účet vytvořený a nechci si zakládat nový, není problém, stačí se do účtu přihlásit a pak v menu vybrat organizátorský účet a podobným způsobem krátké zdůvodnění
a odeslat žádost a měla by být v krátké době schválena.